Kdy asi tak dojde. Idem čekať. Po hodině. Už jsem to tak dlouho. Už jsem tak dlouho tu. Kdy dojde. A prepač, že jsem šla neskoro, ale... Prepač, že jsem šla tak neskoro, ale... No, jsem chtěla najít pro teba toto a na čo? Na ozdobu. Tak, to jdem opěkat a já ještě si jdem toto. Ok, no, si zkoukám. Taky dobrý stolík tu mám. To je super. Máš pravdu, počkej tu, idem překnout. A pravdu. Tak, hudba je připravená. Toto poznáš. Sedačky, tak nějak. Děkujem. To je tak super, že? Mám nápad. Ale jaký? Taky, že prostě můžeme dát nějaké videjko na YouTube. OK? Dobré. No tak pojď, počkej, mám tu počítač. Možno. Musím ho len dát, lebo já tu mám ruku. Kde jsi? Tu jsi. Mám to. Tak. Tak pojď. Idem. Takže ahoj, jsme na kempu, jsem tu s mojou kamarádkou Sisou a rádi bychom lenže ukázali prostě to, jak, no prostě, jak si tu opekáme, takže můžeme jít na to. Takže opekáme si to takto. Tu máme tu stoličky, tu máme jedlo, počkejte, a pitě. Tak to jídlo je potřebné a i pitě. Takže takto ona ještě nemá, protože ona si to ještě vaří, takže takto. A už to aj má. Takže to bude všetko a pa! Hodám to na YouTube a napíšem tam videjko na kempovaniu. Tak, už jsem to tam dala. Jo, tak pojďme si to pozrieť. Aha, keď si to pozreli. To bylo super. Podľa teba to bylo super, alebo ne? Bylo to super, no tak pojď. Koniec.